Oddíl sportovní gymnastiky TJ Sokol Hradec Králové má mnohaletou historii. Odchoval řadu kvalitních závodníků i závodnic. Pamatujete? Karosa B732 je městský třídveřový autobus, který byl vyráběn ve Vysokém Mýtě v letech 1983 až 1997. Dopravní policie Královéhradeckého kraje nasadila nově do provozu na dálnici D11 vozidlo Audi A8 v civilním provedení. Limuzína s maximální rychlostí přes 250 km/h má výkon 400 koní.